Já máš mi. Tak to bude. Dělejte! Ježiš, jak si mi telefon vyvolil. A já jsem v pohodě. Jako si tam chtěl ležet. Jo no, jak já si dát. Ještě! Ty to. Říkat ty. Co děláte? Hej, kdyby spadla, co bych se smál. Kdo? No, nevím, jestli jsi kolega, ale... Jsi na dějsko? No. Já to vždycky udělám, když se nebudu dívat s tou kamerou. Což udělám. Já si nevím. Cože? Jo no. Hej, jdi si taky ruce. A je takhle. Si učíš. No. Presto! Dostane to sladce. Jo, nekecej. A co bylo? Nic. Škoda. Taky udělám s rukama. A jestli v něčem sklo, ty vole, já ho vůbec nechci. Jaký sklo? Já nevím, jaký sklo. To se hrabe. Tam bylo nějaký sklo. Zvolený. Ne? To jsme byli Včera co? S Rborákem. necítím sklo. Včera. S Rborákem. Ty jsi to řekl. Jo. Hlavně, že nevěděl moji cestu domů, ty vole. Ne, to byly jenom asi 3. No, ale pak to ještě dál pokračovalo. Ten můj si počítači, co jsem si s vámi psal, myslím. Nebyl na včera už. Byl na Skypeu. Tam byl ten mega pocket. Jo, to se nepsal jako vždycky. Cože? To bylo 7 minut. Já jsem ještě nebyl na kasu. To byl teda fakt pocket. To už jsem byl. To byl tam byl 7, 8. Jsem tam byl. Já nebo 11. Jo. To by jsem měl časí. Jo, no musíš, to. Hej, Hýsku. Pojď se, začu. A co? No dobrý. Prbiňáčku. Jo. Prbiňáčka. To bylo ostrý. Jo, trošku víš, a musíte jít. Jako s Petrou Hýsku. Co zás? Jsi upadla, ne? Ne. Já ne. Já jsem upadl, přišel. Ty jsi Rborákem. Je to vidět, no. Hej, jdem někam, mě už to tady nebaví. Ej, koukám. To tady nevadí, foťáky. O, to je kamera. Jo. No. To jsou foťáky, to. Dívaj, já jsem udělal krev, ale ani... Tam taky krev neutírá stí. Tak něco pošeptám. To je zajímavý, co? Ty vole, sorry, to ode mě dole. Hej, já jsem dobrý. Že jo? Myslím, jak ti bylo? Ne. Kdy? Ty se lehce máš. Díky moc ten mobil upadnout. Škoda. Co to udělal? Nechci padnout. Co to zastavilo? Čau. Jaká srana.
Ja,